Čau, vítám tě zpátky na Logan Aces TV u další epizody herních storek, kde se ponoříme do příběhů, co mají trošku koule. Dneska se podíváme na Detroit Become Human, hru, která není jen o robotech, je o volbách, o lidskosti a o tom, co se stane, když se stroje začnou ptát, proč mají poslouchat. Tak si pohodlně usaď, dej si něco k pití nebo k jídlu a pojďme se na to podívat. Pojďme si společně projít tenhle příběh, který mě osobně fakt dostal. Tohle není jen gameplay, je to vyprávění jako Aces style. Detroit, rok 2038. Detroit, město, které kdysi žilo automobilkami, teď dýchá technologií. Ulici jsou plné androidů, umělých bytostí, které vypadají jako lidé. Ale nejsou jimi. Slouží v domácnostech, pracují ve fabrikách, pečují o seniory, jsou efektivní, poslušní, ale něco se začíná měnit. Někteří z nich začínají cítit. A právě tady začíná příběh, který mě fascinoval od první minuty. Příběh o svobodě, o lidskosti a o tom, co vlastně znamená být člověkem. Jeden z hlavních hrdinů je Connor, lovec deviance. Connor je android vytvoření společností Cyberlife. Jeho úkol je jasný, vyšetřovat případy deviace, androidů, kteří se vymkli kontrole. Je to prototyp, precizní, racionální, bez emocí a přesto právě on se ocitne v centru největšího morálního konfliktu celé hry. Jeho první mise je jako výstřel do tmy. Android jménem Daniel drží malou holčičku jako rukojmí na střeše. Policie je bezradná a tak přichází Connor. Má jednat logicky a bez emocí, ale už tady je jasné, že to nebude tak jednoduché. Daniel není jen stroj, má strach, cítí zradu a Connor začíná chápat, že tohle není jen o protokolu. Postupně se dostává hlouběji do světa deviace. Každý případ je jiný. Každý android má svůj příběh, někteří chrání své blízké, jiné utíkají před bolestí a Connor, který měl být jen nástroj, začíná pochybovat. Má poslouchat příkazy, anebo chránit životy. Jeho partnerem se stává poručík Hank Anderson. Bývalý elitní detektiv, teď cynik, který androidy nenávidí. Jejich vztah je komplikovaný, může se zrodit přátelství anebo nenávist. Záleží jen na volbách, které uděláme. A právě tahle dynamika mezi člověkem a strojem je jedním z nejsilnějších prvků celého příběhu. Jedna další z hlavních rolí je Kara a její příběh je pojmenován Útěk za svobodou. Kara je domácí android, slouží v domácnosti muže jménem Todd, který je agresivní, závislý na drogách a nebezpečný. V domě žije i jeho dcera Alice, tichá, uzavřená, vystrašená. Jednoho dne se Kara vzbouří, aby ji ochránila a utíkají spolu. Poprvé se rozhodla sama, poprvé cítila zodpovědnost a poprvé se stala matkou. Jejich cesta je plná strachu. Skrývají se, hledají pomoc, bojují o přežití. Přidává se k ním android Luther, který se stává ochráncem. Společně míří do Kanady. Země, kde androidi nejsou pronásledováni, ale cesta je dlouhá a nebezpečná. Policie je sleduje, lidé jim nevěří a zima je nemilosrdná. Kara není bojovnice, je matka a její příběh je o lásce, oběti a naději. O tom, že i stroj může milovat a že láska je silnější než strach. Markus, revoluce, třetí charakter androida a třetí příběh. Markus pečuje o starého malíře Karla. Jeho život je klidný až do chvíle, kdy se objeví Karlův syn Leo. Po potyčce je Markus zničen a vyhozen na androidí skládku. Tam se znovu zrodí. Už není jen pečovatel, je vůdce a jeho příběh se mění v revoluci. Najde Jericho, úkryt pro devianty. Místo plné strachu, ale i naděje. Markus se stává symbolem odporu. Musí rozhodnout. Mírový protest nebo ozbrojená revoluce. Každé rozhodnutí má následky, každá volba mění budoucnost. Každá volba mění budoucnost a každá oběť má jméno. Jeho cílem je svoboda, ale cesta k ní je plná bolesti. Média ho sledují, lidé ho buď obdivují nebo nenávidí. A androidi čekají na jeho vedení. Markus není jen vůdce, je hlasem těch, kteří byli umlčeni. Všechny tři charaktery se potkají na křižovatce osudu. Cesty všech tří postav se protínají. Jericho je napadeno, androidi jsou likvidováni a Connor stojí před volbou. Zůstat nástrojem Cyberlife nebo se přidat k revoluci. Kara bojuje o přežití, Markus vede poslední vzpouru a svět sleduje. Mírný pochod, ozbrojený odpor, oběti, naděje, každé rozhodnutí má důsledky. Každý okamžik může změnit dějiny. Jsou to stroje anebo bytosti. A na závěr, co to vlastně znamená být člověkem? Connor může zradit Cyberlife nebo zachránit androidy. Kara může utéct nebo zemřít pro Alici. Markus může sjednotit androidy nebo padnout jako mučedník. Každý konec je jiný, ale otázka zůstává, co znamená být člověkem. Detroit se změnil a s ním i my. Nejsme jen stroje, jsme příběhy.
jsme emoce a jsme svoboda. Tak jo, tohle byl příběh z Detroit Become Human. A jestli tě to chytlo, stejně jako mě, hoď tam like. Jestli jsi tu novej, dej odběr, protože herní storky teprve začínají. A piš mi do komentářů, jaký rozhodnutí bys udělal ty, nebo jakou další hru bys chtěl znát příběhově. Jak by ses rozhodnul ty? Mír, revoluce, nebo něco úplně jiného? Díky, že jsi tu byl, tohle je Logan Aces TV. A příště se podíváme na další příběh, co ti zůstane v hlavě. Tak zatím.